Kvalifikace Formule 1 na velkou cenu Maďarska přinesla dramatické momenty. Všem zatrnulo, když Felipe Massa na Ferrari narazil ve vysoké rychlosti do bariér. Ještě předtím ho udeřil do hlavy kus vozu Rubense Barrichella. Massu tak čeká operace. Brazilec Massa se řítil rychlostí 200 km za hodinu do zatáčky, když v tom ho do helmy zasáhla pružina z vozu Rubense Barrichella. Zpomalené záběry odhalily velmi silný náraz. Massa mohl na chvíli ztratit vědomí, jeho vůz tak narazil do bariér. Brazilský pilot musel být vyproštěn, pak putoval do nemocnice. Byl hodně rozrušen a měl tržnou ránu na hlavě. Nejspíš za to mohla část mého vozu, která byla na trati. Nejdůležitější je, že Felipe byl při vědomí a komunikoval. Nehoda vypadala hrozivě a vyvolala vzpomínky na týden starou tragédii ve Formuli 2, při níž zahynul teprve 18-letý Brit Surtees. Massa má frakturu lebky, otřes mozku a čeká ho operace. Zítřejší závod tak nepojede. Kvalifikaci nakonec vyhrál Alonso, po dojezdu ale nefungovala časomíra a tak si jezdci museli na oficiální výsledky počkat. Byla to chaotická a stresující kvalifikace. Za Alonzem skončil druhý Vettel a třetí Weber. Závod sledujte zítra od 1:30 na Nově.